Jo, já jsem Gotwy a vítejte u Gotwy World of Tanks. Abych neukazoval taky pořád nějaký super hry, tak teď ukážu pěkně fail hru. Já jsem to vůbec nechtěl ukazovat. Že dneska jsem si dal zatím tři hry. V každý hře jsem myslel, že se ze svého týmu zblázním. První hra Lakeville s typem 59. Celý tým až na mě jel na jednu stranu, kde já jsem se jel sám do města. Potom tam jsem bojoval sám s 5 tanky. Držel jsem se teda, ale taky jsem potom to. Dostal jsem asi za toho 700 expů bez prémie, asi něco přes 1000 prémiem. Si říkám, no tyjo, oni to teda ještě vyhráli potom nějak zázračně, ale tyjo, asi i díky tomu, jak jsem sám super zničil, ty z těch 5 tanků, co tam mi útočil, najednou jsem asi 3 zničil. A to byla IS-3, T-44, AMX-1375 Leopard a zabilo mě 6.1. A tak říkám, dobrý, no, tak se to další zápas se byl lepší. Další zápas AMX-kem, týmy tam jedou úplně šíleně. Já tam potom byl s T-34, abych zachránil prostě, proč byl na naší základny. Potom mi dojde munice, on je tam zablokuje. Okolo mě jsou jako dva tanky, které by po ní mohly střelit. Tak volám o pomoc. Nic. Nic. Pořád nic. Asi půl minuty je tam ta T-34 šikanovala. Nějakým zázrakem se to přežil, když jsem mi poslední střelu dingnul. Až konečně ji zabila naše artillery. A ubrala mi přitom ještě asi 100 života. Tak jsem si říkal v pohodě, no tak další bitva už bude dobrá, že jo. No a další bitva je tohle. Tak se na to podívejte. Už teďka jsem si říkal, co tady k sakru dělá to AMXko. Na té mapě. Nejhorší místo, kam můžete jít, tak je tady. Já mu to původně chtěl napsat a on si říkal, že už jsou to nepřátelé, tak ne. Říkám, jede sem objekt, pojedu sem, že jo. Když mi bude podpadat objekt, dáme to tady, úplně super, že jo. Tak tady vidím, je striku a to možná stíšně jsem to dal nahlas, to nebo moc slyšet. Ale že jo, říkám si, no. Tak, to se jistě snad nějak dáme. Odkoukejte, kolik nás tady je. Já, objekt a tam vzadu ještě ISU. Koukejte, kolik jich je jich tady. Wow. Let them taste fear. Hammer them. Jo, kolik jich je jich tady. A to je jenom ty, o čem víme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 a o těch víme. Celý náš tým, kromě objekta, mě a ISU je úplně někde hajzlu. Což my to s objektem samozřejmě vycítíme a okamžitě snažíme zdrhnout do bezpečnější pozice. ISU mezi tím začal pálit po nich a trošku nás skrýt. Kam začínáme zdrhat, že se snad stáhneme, snad se nám to nějak podaří, jo. Jedeme co to jde. Ten objekt tam nejel, třeba jsem jel tady zádu. Tady jsem vypál na slepo. Úplně na slepo, jen tak jako krycí palba, trefil jsem je strojku, prorazil jsem ji, dal jsem ji za 470. Když to objekta tady detrakli, objekt se si říkal, že to asi nejlepší, a pak se začal vracet. Mně se podařilo dostat se zpátky, s tím tady ISU opět nás podporuje. Tam si jede typ, úplně v pohodě, jako nic jako podpora, nás tomu neříká nic jako. Tady palem na prvního, který tady vyjel na objekta. Vůbec nic, už ISU začíná stát. T-34, prioritní hrozba, pálím okamžitě po ní. Prásku jsem za 422. ISU jí téměř dorazilo. A umřelo. A teď co teď, jo? To je situace. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanků proti mě samotným. Náš tým je u kepu, kde dělá nic. A teď na to koukněte, jo? T-34 jsem zabil jako prioritní to. Pal, dva bouncy právě. Další bounce, teď prošla. Další bounce. Prostě schovám se, další bounce. Pálem na slepo, prážím je stojku, další bounce. Op. Tady jsem na tom videu chtěl ukázat, kromě toho, že týmy prostě můžou být naprostý hlupáci při nejlepším řečeno, ale jak neuvěřitelně odolná je i strojka. Jediný, co mě prorazil, byl levé. Dostal jsem tady tak 10 zásahů.
se chtěl zacovat, ale tady už jsem věděl, že už je to zlý. Támhle už bych zacovat nestih. A teď mě opíčí ze zadu. Opět jsem dal těžký zásah Levovi. To vidím, že tady couvají, si říkám, možná by mě někdo mohl podpořit, co? Třeba vy, tady hoši, co? Podpora, něco? Možná? Možná? 4 tanky z každé strany. Jsem v pekle. Další bounce mimochodem. Další bounce. Teď už jsem teda nebouncnul, to byla IS8. A IS8 má 267 penetraci. Další bounce. Další bounce ze zadu. Až teď mě zničili. Stačilo jim k tomu 4 střely. Těch střel jsem dostal 18. A jenom 4 prošly. A to nebyl nějaký díl s malou penetrací. Tady ta hra. Nakonec si vyhrali kepováním jen tak tak. 1-6, což jediný kill jsem měl já. Docela smutný mít 100% kill svýho týmu, když jste dali jeden kill. Ale to je prostě týmy nikdy, pane bože. Ale viděl jste, je historika super odolná. Mimochodem, tady v tom zápasu jsem vystřelil 9 ran, jsem vystřelil. 9 jsem trefil, 9 prošlo, 9 udělalo damage. Poškození celku, 9 na vystřelených, poškození 3400. Takže to dělo je hodně silný, pancíř je silný, super. Je to tady skutečně obsadil zázrakem 1-8 a my jsme vyhráli. Já dostal jsem se 16 zkušeností bez prémia, s prémiem to bylo asi 1100. Docela dobrý na to, že jsem byl sám proti 8 tankům. Takže pokud máte často týmy jako tyto, tak se vám vůbec nedivím a věřte, že se to nestává jenom vám. A když se vám to děje, tak napište do komentářů třeba párek, ať to vidíme. Pokud se vám to video líbilo, dejte like. Já jsem byl Gotvi a čau.